Takže čau lidi, já jsem Neo a já vás vítám u nového videa. Tentokrát z minihry Dead Run. Dneska jsem tady společně Se mnou, ahoj. Tak jdeme na věc. Easy. Ok, tak kam se připojíme sem? Víš, v čem spočívá tato minihra? Nevím, vysvětli to. OK. Takže randomně to vylosuje nějaké dva týpkyně, kteří budou muset dávat pasti. Prostě tam budou mít tlačítka a na ně budou muset mačkat, jo? A ti zbývající hráči, myslím, že nějakých 22, budou mít před sebou trať, která bude parkourová a trošku i logická pro nás dva. Aha. Hej, ty budeš běhat a budeš u toho hupnout, ne? Hej kámo, kdyby se počítalo, kolik už jsem naběhal v Minecraftu, vole, já už bych měl tak minus 10 kilo. Metrů. Hej, tak dělej, zapni to. Kámo, víš, že já to vystřihnu tady tu část. Tak jo. Hej, kámoč, na to. Přeskoč to. Co? Oh. Kámo, já to neskočil. Zrovna ti to Tak, a my už jsme asi ve hře. Ano, přesně tak. Jak můžeš vidět, tak tam vzadu je Naruto. Nějaký Luky 0417, zdravíme tě. Přesně tak, to je Čech asi. Tak, welcome to the Dead Run. O, kámo, ty asi dáváš pasti, ne? Možná, že ano. Bude si nějak tady zmizel. Tvoje máma taky zmizela. Ne, kapa, to bylo zlé. To bylo moc zlé lidi. Tohle to neříkej, je to trapné, je to hnusné to spadlo, nebo? Ne. Jo, jsi tu, dobré. Je mapa cave. Já tě nevidím prostě. Jo, jsi tu, dobré. Jsi tu. Au. Čau. To musíš vždycky takhle, hezky tady. A teďkom raz, dva, tři a jdeme na věc. OK, teďkom se musí zastavit, než se jako noob, aby si spadl. Přesně tak. Tak, hezky, musíš jít. A na co jsou ty zelené bloky? Já jsem blbec. Ty zelené bloky, to je, když se natočíš doleva, nebo prostě, no, když se natočíš podle těch, když se natočíš podle směru té šipky a použiješ to, tak ti to odhodí, myslím, že nějakých 8 bloků. Aha. Jako kdyby boost. Tak to je fajn. Oh. A já už to nemám šanci vyhrát, že jsem to předtím zkazil tak 3krát. Ale jak vidím, tak tady jsou ještě blbci, jo. Jsi byl mezi nima, sorry. Jo, já jsem byl před tebou, víš co? Už nejsi. Jo, a Bora to zabíjí, jestli to nevíš, že? Ok. O, dobře jsi to jumpl. Jo, vím, ne. Ještě to... Tyko, cože? Mě to bustlo úplně nahoru, viděl jsi to? Ty kamo, mě taky, ale já jsem se netrefil zpátky na Emerald Block. Takže jsme mezi prvníma. Já jsem blbec. Hej, já to tak nehorázně lámím. To stane. Kámo. Tebe to buslo úplně nahoru? Jo. Mě ty TNTčka busly úplně nahoru, kámo. I myslíš, že tě mám šanci dohnat? Nevím, asi ne. Tak jakože, já se celkem jako snažím, jo, ale já jsem blbec. Jsem v konci. Jsem sedmý, kámo. Dobře ty. Než mě bude spectatovat ty. Počkejte, konec? Jo. To je konec? Ne, jo, je. Oh, 10. Byl jsi už někdy první? Nebo to hraješ poprvé? Hraju to poprvé tohleto. Proč jsem chtěl, abys mi to vysvětlil? A jo. Tak, a my se zřejmě pustíme do další arény. Ano. Ale ještě předtím
Se koukneme na vítěze. Tak, Tak. a my jsme v další aréně a já jsem... Hej, tak na tebe se zaměřím. Ty dáváš, ne, ty dáváš pastí. Já tě úplně vidím. Já tě úplně vidím, ty kulišáku. Ne, počkej, už tě nevidím. Tak zase se díváme na trailer, nebo jak se to nadává. Ty Jak se na tomu to díváš? říká? Jo. Lole, Intro. já ne. Intro se tomu říká, už vím. Teď to máme i u nás na kanále. Hej, ale hej, to není fér, já tě úplně vidím, jak ty úplně na mě. Tady bude, nebo tady dokonce půjde. Já tě úplně vidím. Dobře. Ale nezhodilo mě. Aha, tak to jsem nevěděl. Tak co, jak jsi se zaměřil teda? Jako, už jsem jich tady pár desítek, no, pár lidí. Ale já ještě Mám neumřel. 13 kilů, mám 13 kilů, kámo. Já ještě neumřel. No, ty teprve přijdeš. Jo. Tak tady tu mapu nemám rád. Jo. Co nemám rád tady tu mapu. To je nejhorší. A jo, vlastně. To je tak moc hrozné tady ta část. OK. Tak. Kolik už máš kilů? 18. Cože? A já už mám 5 smrtí. Lol, nice. Ale to z mě ani jeden nezabil. 19 kilů. A menší poklesy FPSek. A moc TNTček. Oh, šípy. Hej, čau, Majna. 25 kilů. Čau, Majna. 25 kilů. Počkej, tak tady ten... No, No, tak. dobře. Dobře se snažil. Já tam nechci. Ne, já čekám jenom na tebe. Já tam nejdu. Hej, ty to prošel. No a co? Jsi taková hejzla. Takový hajzl si. Jsi pak čekal na mě. Jo. Počkej, ty jsi tam byl? Jo, však ty zabil. Lol. Už mám 33 kilů, kámo. Jsi velká holka. O, někdo to dokončil první. Jo. Jo, já jsem druhý. Ne, třetí. Počkej, kdo to dokončil druhý? Aha, nějaký Nexious. Ale jsem třetí. OK. A my se uvidíme u stupní vítězů. Všichni jste nubové. Jo, asi třetí. A ticho. Easy. Počkej, já se tady taky stoupnu. Nestoupneš. To nejde. Hej, Haha, ale noob, že- na tady. 4. místě. Cože, na 4. Tak já myslím, že by to už stačilo, ne? Já si No. taky myslím, 2 hry, jako taková ochutnávka, jako kdyby téhle minihry. Tak. Asi budem pomalu končit, no, tak. Pojď třeba tady někde. Kde jsme začínali? Vlastně neskoč to hodně, prosím tě. Prosím. Tak jsem tady. Ale tak jsem. No. No. Tak jako. A tohle by teda pro dnešek bylo vše, diváci.
Vážně, zrovna když to ukončuju, tak on tady hodí tady tu debilovinu. To je blbec. No Tak, my doufáme, že se vám video líbilo, pokud ano, můžete zanechat like. Nebo dislike. Aby jsme věděli, jestli máme točit další díly z této série, no z této minihry, abych to tak řekl. A no, máš slovo. No, tak jo. Tak my se s váma loučíme a čauka! Ahoj. OK. Easy. Tak stříhej. Jo, tak čus. Čau čau. Nedáme ještě jednu hru, jen tak for fun. Ne, kamo, na mě tady už čeká Honza. Jo, tak hej, kamo, já úplně chtěl říct prý. A tady zrovna vidíte, jak Honza hraje CSko. Já jsem to úplně chtěl říct, kamo. OK, tak já už třeba čau. Jo, čau čau. Tvoje máma je tak tlustá, nemůže se dovolat, protože sežrala kabel. Od počítače. Ne, kamo. Ne, kamo, jak to říkala ta učitelka, kamo, když urveš kabel od telefonního čeho? Od pevné linky. Tak se nikam nedovoláš, kámo. Jo. Ty takový záchvat smíchu. Hej, kámo, dostal jsem 2. Hej, kámo, ty jsi normálně mohl zpívat. Ty Co? jsi fakt normálně mohl zpívat. Úplně jak jsi šel k té tabuli. Ne, jak jsi odcházel od té tabule prý. Kdo je pán, já jsem pán, kdo je pán, já jsem pán, kdo je pán, já jsem pán, kdo je pán, majník. A vrjenom, kdo je pán a ty jsi pán. Co? Strejda je teď svojí mamu tady. Jo, tak to byly opravdu impozantní dechy, kámo. Přitom To byl nemáš, tvůj strejda. ty si hájel. No, tak jaký server? Já nevím, jak chceš. Já jich tady mám víc než hodně. Víc než hodně. Tak co kdyby jsme šli na Hypixel, že? Hypixel. Ne, Hive MC. Já bych šel na Hypixel. Tak jo, tak čau. Počkej, Hive MC? Jo. To už je klasika, vole, tady jedeme už prostě klasiku. Lagí. Lagísek. Tak co, jakou minihru půjdem? Gravity? Ne, to je už ohrané. Tak to jsme natačili jenom jednou. Počkej, Tak jo. že máme tady SGčka. Splek, Trouble in Mineville, Block Party, Arcady, Skygems, Music Master. Ne. Survival Games, kam já bych šel Dead Run. Co to je? To je prostě, že viděl jsi Sportyho Garry's Mod? Ne. OK, tak to je něco jako Garry's Mod. Jo, tam- už vím. Tam máš Už asi prostě... Jo, prostě běžíš a jsou jeden nebo dva, co vladají Jo, ty, ne? jo, přesně Ty tak. pasti. Přesně tak. Jo, tak to zahrajem. Jo. Nazočíš. OK. Jsi tam? Jo, jsem tam. Dej mi party, ty to Party. natáčí. Dej mi party, protože to natáčíš, tak ty budeš Přesně tak. mít party. Přesně tak. Připojil se? Ne. Už jo. Jo. Tak, můžeme startovat natáčení. Ještě no? Start natáčení. Kámo, já už startuju tak 3 minuty. Jako vážně. Jako vážně. Tak pojď tady. Pojď tu. Tak mám to offnout a vymazat to, nebo nějaké ty behind the scenes před začátkem?
Jako můžeš, To tam nakonec nechat- videa, že? jo. OK. Já bych vybral nějaké jiné místo. No tady to je ideální, ne? Když vole, tam nejde vidět. Ok, Já Tak bych jde. šel, já bych šel. ještě co to je? uhaz mě. A jak vole, se nechci tě počurovat. Ještě je moc brzo. On tam skočí taky. To je píčo. Aha, tam nejde skočit. Tak pojď tady jenom na ten stupínek, nebo co to je. Pojď tady prostě a ty budeš tady na to. Počkej, až dohořím. To? Ještě do toho ohně jednou vles. Hej kamo, co kdy to bylo tak, že prostě ty si jakože vždycky natáčel sám, takže bych šel někam pryč a potom jak by si řekl s kým tu jsi, tak já bych tu přiběhl. Jako největší píča. Tak když jsme to tak udělali. Tak to nemusíme zkoušet, to už prostě lidi ví. Jo, to je ten kokot tady. No tak začni natáčet. Ty vole. Počkej. Ještě jsem si vložit dál. Tak, hezky zahrát boky. Tak. Dobrý, perfektní. Zalezu, ale. Tě vidím. Víš, Maria, tady je zase nějaký debil. Musím počkat, že nejde. No padej. Už bude to nás být čumí, volák navrát. Můžu už konečně vypadnout? Fajn. Zakryju ho si. Natáč to bez něho. Ten si dělal prdel, nebo? A tam přijde další, dělá to si sám. Ne, oni natáčí. Oni se natáčí, ne? Jo, vole, natačí tam tebe, Hej, vole, počkej. v křoví. Kámo, pojď tady a natáčej to. Pojď tady a natáčej to, kámo. No. To jsou dvě holky, jo. Kámo, ty jsi mi neřekl, že máš tolik napadnic? Tak to jako stává se. Kámo, vole. Víš co, ty s modrýma vlasama jsou nejlepší. Hej, kámo, tak Hej, tak mám začít, nebo jako se s nima chceš první pářit, nebo... kámo, já tam přiběhnu, počkej. Ona jde prostě furt za tebou, tak už ne. Jo, ještě furt. Začni to natáčet, já Ale jde prostě... Dobrý, ztratili tě. Lol. Co? No, běž, rychle, než mě najdou. Aha, točit. Počkej, vole, já to nemůžu vyskočit. Jdete vidět. Teď už ne. OK. Ještě rozhýbat? Dělej, oni už to jsou zase, vidím. Dobře. Čau lidi, já jsem Neo a já vás vítám u nového videa. Píče, už nás posral. Kámo. Ještě jedno. Takže čau lidi, já jsem Neo a já vás vítám u nového Ty jsi kurva. Píčo. Jak se to jmenuje? Dead Run? Nebo Dead Lab? Dead Run. Dead Run. Takže čau lidi, já jsem Neo a já vás vítám u nového videa z minihry. To je první video. U dalšího videa prostě je to další video, není to další video z minihry. Ale Takže čau lidi, já jsem... Řekni, ale tentokrát to je z minihry Dead Run třeba. Nebo něco podobného. Takže čau... No pojď. Takže čau lidi, já jsem Neo a já vás vítám u nového videa z minihry... Tentokrát to je z minihry Dead Run, třeba řekni. Okay. Takže čau lidi, já jsem Neo a vás vítám u nového videa. Ty jsi píča. No pojď, tak ještě Já jsem jednou. píča. A naposled. Takže čau lidi, já jsem Neo a já vás vítám u videa Minecraftového
z minihry, která se nazývá Dead Run. Perfektní. Tak ještě jednou, hej kámočů, já jsem tu vylezl. Kde? Já tady. Kde? Lol, jak jsi tam dostal, cheater. A čum, ale já tu, tady je jeden bod toho. Že tu, jakože nemůžu spadnout. Cheater. Bariéry. Bariéra, kámo. Cheater, kámo. Dělej, začni natáčet. Aha. Takže čau lidi, já jsem Neo a vítám u nového videa z minihry. Počkej. A ne, bože, napiš to na papírek, pak to řekni. Řekl právě co asi dělám. Ty jsi kokot, pak dělám. Kámo, takže ještě jednou. Mhm. Počkej, já dám nějaký papír. No. Kámo, já to sjedu takhle. Takže čau. Ty Wes? jsi píča. Ty píča, fakt že jo. Počkej, takže jak tam říct? Takže čau lidi, já jsem Neo a já vás vítám. U nového videa, tentokrát to je z minihry Dead Run. A jsem tady společně s a v tom... A jakože hned vyskočím. Tak se schovat, když to dám 100%. Takže čau lidi, já jsem Neo a vítám vás u nového videa z minihry. Je to dobře? No. U nového videa, tentokrát to je z minihry Je Dead Run. tentokrát. No mě furt dělá problém za svou ten video. Takže čau Furt lidi, děláš- já... Mě furt děláš problém ty. To dělám v celém životě. Takže čau lidi, já jsem Neo a vítám vás u no... Behind the scenes. Ty jsi to líbnul? Ne, já jsem Ne. si tebou. Aha, ok. No pojď ještě jednou. Takže čau lidi, já jsem Neo a vítám vás u novém... Ještě tentokrát z minihry Ideatro. Já jsem tam napsal Dead Run. Dead Run. Přesně tak. Dead Run. OK, takže pojď ještě jednou. Můžu? No. Takže čau lidi, já jsem Neo a já vás vítám u nového... To je debil, většího Takže- kokota jsem Kámo. ještě nikdy neviděl. Kámo,